Ale to má všechno v cajku. Tady má jednu, druhou, třetí a tamhle vzadu čtvrtou otočenou. Alák to vidí dobře? Ten Alák je nespravodlivý. Jak to? Všechno tady je. Všechny 4 holky tady jsou. Já nevím. I prasátko tady má, ale slíklé. Ten Alák je hajzel. Oh, Pardon. Jesi hajzel, já jsem to za nemyslel. Co to? Fúz mi dáš dlhý, Krista ti. Kde je môj otče? Otče! Prečo ma tak trestá môj Alák? Vysvetli mi to. Fúzi mi dá dlhé, pozri, jaký má fúzi. Já vím, že ty máš dlouhý. Pane otče, měl bys ukázat, jak jste v páteře střížený. Naprosto fantastický. Ukáž, pane otče. Pane otče, jo, pan otec, jaký má skvělej klášternický střih? Šura je kosa docela. Na sále.